Ahoj, já jsem Katie a vítám tě u mého dalšího vlogmasu a dneska je to den číslo 11. Ono je to 10. Takže se opravím, dneska je to vlogmas číslo 10. Dneska je teda 10. prosince a trošičku mě to překvapilo, protože jsem si myslela, že jsem ráno, ne, já jsem teď akorát stříhla vlog z 9. jo. A nevím, proč mám 11. když včera už bylo 9. ale OK, už to mi trošičku zmatek, proto, což se ani nedivím. Dneska je čtvrtek, což znamená, že v pátek jdu do školy. To znamená, že to je zítra a že píšu hromadu testů. A to se mi nelíbí, protože jsem si trošičku odvykla jako stávat do školy. To se mi nelíbí. Zítra v tuhle dobu už jako mi za 7 minut bude začínat korektura a to zítra všechno uvidíte, co zítra taky natočím vlog. Vlogmas. Přesuneme se na dnešek, dnešek ještě krásný, mám volno, sice venku prší, což se mi nelíbí. Dneska jdu opět do autoškoly, což se těším, protože mě to minulý týden strašně bavilo řídit auto. A moje dnešní rozvoj vypadá tak, že mám od 8 biologický seminář, pak mám hodinu pauzu, pak mám matiku, pak mám hodinu pauzu, pak mám chemii a pak jdu od 1 řídit. A je to takový docela šílený rozvrh, jakože ty pauzičky tam tak jako proč, no jako. Mám v plánu, že při první pauze udělám všechny úkoly do školy, co musím odezdat tenhle týden, pak při druhé pauze se zacvičím a pak ještě odpoledne po autoškole bych chtěla natočit nějaký vánoční video, který bych chtěla o víkendu vydat, doufám, že to nějak jako stihnu, protože ono to vypadá lehčíš, než to ve skutečnosti je občas. A teď teda za 6 minut mi začíná teda můj seminář. Pak půjdeme teda ještě na snídani, což musím na té snídani nesmím být moc dlouho, abych vůbec něco do té školy udělala. Jelikož dneska toho musím odezdat docela dost, mám matiku, pak musím biologii nebo chemii, pak mám ještě angličtinu, pak mám ještě do neděle udělat němčinu. A to už mám teda takovou načetu, ještě jsem ji teda nestihla dodělat. A jo. Takže já jdu teda doeditovat ještě včerejší vlogmas, aby dneska vyšel. A vůbec nevím, jak stihnu doeditovat tady ten, nebo zeditovat celý tady ten vlogmas, protože zítra ráno mám školu a nevím, jako kdy to nahraju, když po škole jdu na brigádu. A jako, prosím, řekněte mi, jak to mám stihnout. Hlavně, kde to mám nahrát, jako ve škole to můžu, ale jakože tam je to tak jako, nemůžu být na mobilu, přece přírodní to tam nahrávat a všechno možný. Jako, bude to docela boj. A nevím, jak to udělám. A zítra proto se mi fakt stávat nechce. Jako ještě dřív, než budu muset. Těžký to život. Tak, navrch jsem dala teda selský jogurt, jahody, který jsem rozmrazila, hroznové víno a cashew máslo. Myslím si, že ta barevná kombinace vypadá úplně úžasně, celkově to celý vypadá úplně úžasně a už se nemůžu dočkat. Jinak teď mám teda tu volnou hodinu, takže bude v klídku snídaně a prostě nádhera. Velice zajímavé. Pak jsem dělala tady ještě matiku, tady mám taky někde, tady jsem dělala ještě matiku a docela mazec, no. Mě tady teď akorát skočila matika, za chvilku bude 11 hodin a já si jdu teda zacvičit, jelikož včera byl lower body day, tak dneska následuje upper body day, tady černinka, tady mám psychickou podporu, nastavuje válečunky a já budu makat. A dneska teda nejspíš budu cvičit, teď nevím, jestli tam připojím i tricepsy, ale nejspíš jo, ještě uvidím tak nějak, jak budu stíhat, ale mám v plánu teda, jak se to jmenuje, bicepsy, ramena, záda a možná připojím i tricepsy a na závěr dám břicho, jako vždycky. Jestli zapojím tricepsy, to teda uvidíte, jestli se mi to zapojilo, každopádně dneska byly, teda týden byly zatím jenom v tom full body, pak mě čeká ještě další full body v sobotu. Určitě je teda tenhle týden procvičím a teď už to teda nebudu dál okecávat a dorovnu na dnešní workout. Když si taky zacvičit, hned bych vás zala ven, ale venku prší.
co ty tady děláš za šílenství? Já jenom chci ukázat, co jsem cvičila, Charlie. On má tak napopaný pupíček, takový sixpack, jo. Psí sixpack. Můj sixpack. Tak já jsem teda docvičila, jak jste mohli vidět, cvičila jsem jak ramena, bicepsy, záda, tricepsy, jak jsem říkala, nakonec jsem tam ty tricepsy zapojila. No a nakonec jsem si dala teda tady to Get Abs in 2 Weeks od Chloe Ting, určitě všichni znáte a má úplně úžasný videa. A když se může, to má přes 250 milionů shlédnutí, to je neuvěřitelný a tohle to video mám docela ráda, takže jsem si ho dala po dlouhý době. Nesnáším prkno, nebo no nesnáším, hlavně neposvědčení rukou, nesnáším prkno, fakt že ne. Pak už moje ruce to nezvládají, to se taky mohli trochu vidět, takže to prkno mě tam docela nemile překvapilo. No a workout na břicho jsem teda nenatočila celý, protože v asi po 7 minutě, co jsem se tak koukala, tak po 7 minutě mi zavolala ségra, takže se automaticky vyplo. Což jsem si jenom říkala, jak se tam objevil ten ségry ksichtík na tom iPhoneu, tak si říkám, kámo, jestli se mi to teď smazalo kvůli tobě, tak jako si mě nepřeji. Mám teda docvičeno, mám protažíno, mohli jste vidět i na hodinkách, už mám teda splněný denní cíl, mám ze 400 kalorií spáleno 416, 64 minut osvědčených ze 30, což je super. Měli jsme teď mít chemii nebo biologii, nemáme ani jedno, takže já si jdu teda umejt, jdu si dát rychlou spršku a pak zamíříme teda na oběd. Jinak tady přišla i Vikinka. Vikinka, no, co je, jsem ti chyběla, čo? Je teda 12.49 a já jsem si udělala oběd, mám tady teda kuřecí nuggetky, nebo takovýto kuře v kornflicích, které jsem udělala teda v té vzdušné fritéze, no a pak tady mám hranolky, které jsem taky dala teda do vzdušné fritézy. Já jsem teda akorát natočila další video a můžete vidět, že tady je super světlo, protože používám moje světlo, co jsem dostala k Vánocům. A na videku se teda můžete moc těšit někdy buď o víkendu, anebo jak ho stihnu se stříhat. Myslím si, že o víkendu by mohlo být, takže nějaká sobota, neděle. Víš, teda bych čekala sobotu. A aktuálně budou teda 3 hodiny, takže já jdu se stříhat část tohle videa, aby co nejdřív vyšla. Pak se ještě určitě budu věnovat škole a ještě, co nesmím zapomenout, se si určitě kouknu na další díl Svatba na první pohled, jelikož je to taková jediná jako moje relaxace za tenhle týden, bych řekla. No, asi jo, protože ještě tenhle týden jsem žádný jako seriál, film, nic neviděla, takže ta hodinka klidu se tam docela hodím. No a když už tady mám takhle hezky světlo, tak bych vám ukázala rovnou, co jsem koupila za dárky včera. Včera jsem teda koupila jenom 2 dárky, a to teda pro tátu a babičku, takže pokud se na to koukáte, prosím vás, pryč z tohohle videjka, nebo to přeskočte na nějaký jiný čas. Já si myslím, že teda babička s tátou se na to nekoukají, ale věřím, jako, že když tak to nějak přepnou, nebo prostě pryč. A teď vám teda ukážu, co jsem koupila. A jako první jsem teda pro tátu koupila takhle sadu. A nejdřív jsem měla vybranou teda nějaký deodorant a sprcháč, a pak mi došlo, že nevím, jestli táta používá deodorant nebo antiperspirant, jaký je v tom rozdíl. A pak, když jsem šla k pokladnám, tak jsem viděla tady to sprchový gel, kde to je sprchový gel Palmolive Men's Sport 3 v 1 pro tělo, tvář a vlasy, a pak Palmolive Men's Citrus Crush 3 v 1 pro tělo a tvář a to. Takže já si myslím, že sprchovým gelem nikdy nic neskazíte, takže jsem vzala tady to. Tohle je teda můj další dárek pro tátu. A pro babičku jsem teda koupila tuhle hezkou sadu od Dove. Myslím si, že vypadá strašně hezky a že je taková jako pro babičku se bude hodit. Musím říct, že i takhle přes tu krabičku hezky voní, a je to teda Dove Deeply Nourishing sprchový gel. A to druhý je teda Dove Essential tělové mléko, což papička se furt maže tělovým mlékem, sprchový gel určitě využije, takže to by byly moje včerejší 2 vánoční úlovky. A došlo mi, že jsem vlastně nezačala ještě stříhat tenhle vlogmas, takže nejdřív začnu stříhat tenhle vlogmas a pak až teda tamto videjko. Já jsem si teda připravila svačinu, mám tam teda nakrájený jedno celý kaky, pak tam mám takové ty Disney cereály a potom je teda tvaroh s trochou selského jogurtu. Ségra tady má ještě teda výzdobu, když slova narostky, a koukám teda na Svatba na první pohled. Tak jako nechápu, jak jsem to zvládla, ale zeditovala jsem to a to video mám hotový. Hotový! Takže v sobotu se na ně určitě můžete těšit.
Tak jelikož už jsem stihla zeditovat celý to videjko, který původně mělo skoro asi 20, 15, 18, 20 minut, něco takového, tak jsem ho stihla zeditovat dneska, což jsem mega ráda, protože je čtvrtek a to video má být až v sobotu. Takže to je velice super. Zároveň ukončím i dnešní vlog, abych stihla zeditovat hlavně tady ten vlogmas, který má být zítra, takže to je mnohem důležitější, abych ho stihla zeditovat, protože na YouTube myslím, že nemůžete nahrávat videa zároveň, takže nejdřív musím nahrát tohle, editovat to, dodělat to a pak můžu nahrát můj moje videjko, kecací videjko. Já jsem se teda z mého úžasného sešitku, růžový sešitku, učila dějepis před chvilkou, jelikož zítra mě čeká škola. Mluvím tady o tom furt, určitě to už všichni víte, že jdu zítra na jeden den do školy, ještě příští pátek, pokud to teda zase vláda nějak nezmění, což jako nikdo nikdy neví. Takže je to možný, že tam půjdu jednou teď, možná dvakrát, zároveň si stejně musím vyzvednout učebnici na matiku, takže se mi to docela jako hodí. Ačkoliv se mi jako nechce psát zrovna jako tři testy, píšeme češtinu, pak určitě nám dá přepadovku z dějepisu. A pak ještě píšeme fyziku poslední hodinu. Máme tam ještě zeměpis, což jsem myslela, že budeme psát slepou mapu. Prej ne, že se učitel neozval, ale říkal, že jakmile se vrátíme do školy, že si napíšeme slepou mapu, takže já fakt jako nevím, jestli jo, jestli ne, kdo ví. Doufám, že teda ne, protože jako nerada bych dostala pětku ze slepé mapy, jakož já když se to nenaučím, já fakt nevím, kde co leží. Já jednoduše nejsem nějaký zeměpisář, já prostě zeměpis neumím. Zeměpis je fakt předmět, který neumím. A vím, že bych ho měla umět, chtěla bych ho umět, ale ne. Já jsem se nikdy ani moc nezajímala o cestování, takže to fakt není můj šálek čaje. Jinak myslím, že jsem ráno říkala ještě, že půjdu do autoškoly, nakonec jsem teda nešla, protože můj učitel nemohl, což jsem si tak říkala úplně, že se těšila, že půjdu řídit a my nemůžeme řídit, nejdeme řídit. Tak jsem byla taková trochu sklesla, na druhou stranu jsem jako všechno akorát hezky stihla, koukala jsem se na díl, jak se to jmenovalo? Svatba na první pohled a příští týden bude už rozhodnutí, jestli spolu zůstanou, což musím vidět, protože by mě zajímalo, jestli spolu zůstanou. Já doufám, že Pavel s tou, jak se jmenovala? Teď vím zase toho druhého a nevím jí, to nebyla Simona. Pavel a Štěpánka, jo. Doufám, že spolu zůstanou Pavel a Štěpánka. A to by bylo tedy vše pro dnešní vlog. Já se teda ještě pak půjdu jednou zapáchnout dějepis, protože opakování matka moudrosti. Pokud se vám teda dnešní vlog má slíbil, nezapomeňte mu dát palec nahoru. Dolů komentářů mi můžete napsat, jestli taky budete psát nějaký testy ještě před Vánocema, jelikož si myslím, že nejsem jediná, jako kde to učitele jakože bum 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 hromadu testů. Určitě většina z vás píše jako mnohem víc, ale jako tři testy za jeden den mi přijde docela dost, jako já vím, musí to využít, ale co se dá. Takže co se dá dělat. Vůbec neví nikdo hlavně, jak to bude vypadat v lednu. Pokud mě ještě nesledujete na Instagramu, tak se jmenuji jako zavináčka tie_kk. A pokud mě ještě neodebíráte tady na YouTube a nechcete přijít o videjko, který jsem právě zeditovala, tak dole nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat. A pokud tak učiníte, tak se společně vidíme u další videa. Tak ahoj! Napadlo mi, jako jsem vám včera ukázala hodinky, vám je ukázat i dneska, protože dneska jsem byla doma a rázem to vypadá trošičku jinak. A jak můžete vidět, tak jsem úplně neuzavřela kolečko. Zároveň tady ty čísla jsou mnohem menší. A můžete vidět, že jsem tady párkrát to nesplnila. A tady můžete vidět, že i moje kroky jsou takový třetinkový oproti včerejšku. Jednoduše jde poznat, že jsem fakt byla doma.